Dneska si uděláme perník bez lepku z cukety. Tady mám, prosím tě, dvě malé takové cukety, takže asi tři hrnky. Budeme potřebovat dvě vejce, hrnek cukru. Ty vejce s tím cukrem si vyšleháš do husté pěny a potom tam přidáme další ingredience, jako je dva hrnky mouky bezlepkové mouky share, mix B, prosím tě, ta chlebová, taková, protože ta je jako nejlepší na dělání tady těch buchet. Potom budeme potřebovat kakao, rozinky, všechno, co si do toho chceš dát, ořechy. Já tady potřebuji sdělat takový čokoládový boby, nebo co to je, tak to potřebuji sdělat. Xantenovou gumu, olej, taky mám tu mouku. Pipřící prášek do perníku a perníkové koření. Takže jdeme na to. Ušleháme prvně ty vejce. Když máme vejce vyšlehaná do takovéto krásné bílé pěny, tak tam dáme asi lžíce kaká, možná dvě, podle toho, jak vám to kakao barví, aby to bylo teda tmavý, já tam vysypu všechno. Dáme tam lžíci xantanové gumy, ale nemusí být, když nemáte, tak se nic samozřejmě neděje. Ale ta xantanová guma, ta to dělá prostě vláčný. A hrníčky používejte pořád stejný, takže když jsme dali jeden hrníček cukru, tak dáme teď dva hrníčky té mouky. Dva. Pardon. Teď, když si do toho chceš dát ořechy, dej si do toho ořechy, to, co kdo má rád. Dáme tam perníkové koření, taky asi tak lžičku. Dáme tam trošku těch rozinek. Asi tak já pousáčku. No, zamícháme tam tu čokoládu, ještě tam taky dám. A dáme tam tu cuketu, prosím pěkně. Tak. Když to takhle máme, ještě tam chybí půl hrnku oleje. Aby to bylo vláčné, tak dám takhle půl, větší půlku oleje a pipřící prášek. No a jak to takhle máme, kypřící prášek do perníku samozřejmě zase. Tak, jak to takhle máme, tak všechny ingredience krásně promícháš. Vznikne ti z toho takováhle brutalita. A ještě tam někdo dává třeba marmeládu. Takže si ji tam můžeš dát. Ale já nemám žádnou otevřenou, takže tam dávat žádnou marmeládu nebudu. Tak, hezky to takhle promíchám. Cuketu mám nastrouhanou na hrubou, co jste si všimli, i s tou neloupují. Jo? Tak, jak to takhle máš hezky, tak si vezmeme plech s pečícím papírem a dáme to na plech. Ještě nedáme úplně, musíme tam přidat trošku skořice. Skořice přidána, promíchat a jdeme pro ten plech. Plech mám 32x24. Vyložím pečícím papírem. A dáme na to tu těstíčko. Vzala jsem si stěrku, aby mě to šlo dobře. Takže takhle, jak to mám, prosím tě, tak to tam takhle jako vyklopíš. Vypadá to zatím hrůzostrašně, ale bude to dobrý. Tak, já si s tím jdu hrát.
Ať tam máme vyklopený opravdu všechno. Tak. No, jak to takhle máš na tom plechu, tak to takhle rozetřeš. Můžeš si to dát samozřejmě na větší plech, anebo do dortové formy, to už záleží na vás. Ale já toho nechci mít jakoby úplně moc, takže to rozvolím na tady ten menší plech. A on vyskočí, takže to bude akorát. Tak. Pracuje se s tím asi takhle, jako s každým testem bez lepku. Ale my to zvládneme. A dáme to do trouby asi na 30 minut na 180. Tak. Vždycky si s tím musíš pohrát na tom plechu. Tak. A pojď do trouby, perníku náš. Tak, přátelé. Takhle to máme. Tak. Do krajů. Tak, on se stejně potom jakoby rozleje, až se to bude péct. No a do troubičky na 180 stupňů dobrých 30 minut. Takhle krásně vypadá náš perníček po 25 minutách pečení na 180 stupňů. Prosím, já jsem tady našla takovou tuhou meruňkovou marmeládu, ale ona se teplem takhle jako roztáhne. Takže já to takhle potřu trošku zlehka a dám, podívej se, jak je hezky vyskočený, jak se mě to tady celý roluje. Tak a zase potu trošku kokosem, ale jestliže nemáš žádnou marmeládu, tak se vůbec nic neděje a můžeš si to posypat jenom cukrem a taky dobrý. Jo, takže přátelé, necháme to trošku vystydnout a zakrojíme, ukážeme si, jak krásně, i když vy víte, že já to vychladnout ani nenechávám, tady mě to štve teda. No a nebo jestli máš čokoládu, tak na to nastrouháš čokoládu a taky jako fajn. No já to takhle posypu kokosem a je to no krásná práce, krásně vyskočený, myslím si, že se nám povede a že bude opravdu dobrý. Tak podívej se na to, jo, bude to perfektní. Tak no a už tady mám nachystaný talířek. Našla jsem bílou čokoládu, kterou jsem potřebovala ještě sdělat, takže jsem to takhle posypala. No a jdeme si to zaříznout. Je to ještě teplý, prostě. Ale když já už jako hroznou dlouhou dobu jsem měla chuť na ten perník a měla jsem tady zrovna ty cukety, tak prostě nenakroj to, no. Tak, hele. Tak, podívej se, krásnej, vysoký. Vidíš? Takže bude výborný. Tak jo, to by bylo, přátelé, pro dnešek všechno. Mějte se hezky, no a u dalšího videa zase. Čau.